Jak dlouho může trvat od toho zadání nebo té první myšlenky, že se bude něco dělat? Ta tvořivá část je velice malá část, třeba 5, 10, 15 hmm. A to všechno ostatní je vlastně zařizování, aby se ten projekt, aby se, aby se dokázal udělat. Jak to jde v současné chvíli změnit, když už ty silnice prostě jsou? Určitě dojde k tomu, že bude vlastně jedna linka podzemní dopravy. Třeba se k tomu metru přidá rovnou Elon Musk a vedle toho budeme ještě jezdit autem. Já jsem jeho fanoušek, protože to, co on dělá, je sila výjimečné. Ty věci dokáže dotáhnout jako například jako SpaceX. Ahoj, jak se máte? Doufám, že dobře. Startuje další Inspiro. Dnešním tématem je Brno, jeho současnost i budoucnost. Řekneme si, jestli bude metro, jak je na tom aktuálně hlavní nádraží a taky, jak se plánuje bydlení v tomto městě. Ještě než ale začneme, tak bychom vám chtěli poděkovat za to, že sledujete nebo posloucháte Inspiro. Jestli se vám líbí, stačí dát odběr a už žádná další epizoda vám neunikne. Tento podcast natáčíme ve studiu Promo People, kde vám natočíme váš vlastní podcast. A teď už jdeme na to. Hostem dnešního Inspira je ředitel kanceláře architekta města Brna, pan Michal Sedláček. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, první taková filozofická otázka. Když se řekne Brno, co se vám vybaví? No, mně se vybaví Brno rodné město, a to bude určitě. A možná takové nejlepší město v České republice. Vy jste s Brnem spojený už dlouhou dobu, protože vy jste, vy jste Brno zažil jako student a dneska máte tu sílu věci měnit. Dá se říci, a zase je to hodně filozofická otázka, velká otázka na začátek, ale jak může vypadat město ve vašich snech, ve vašich vizích za tři, za pět let? Kam to směřujete, aby dopravdy se lidem v Brně žilo dobře? Určitě se projeví to, že se začnou vlastně zpravovat svratka a svitava. Město Brno musí vybudovat, máme zapovinnost vybudovat a opatření, my jsme tady teda žádnou velkou povodnět neměli, ale ona prostě hrozí. A my v Brně ani nevíme, že máme řeky, dá se říct. Jsou úplně schované, jsou takové zabetonované kanály a ty protipovodňá opatření naštěstí musí být co nejbližší přírodě. Takže místo toho, abychom jenom tu řeku jako spravili, aby se nám nerozlila, tak se to změní v takové lineární parky. Já si myslím, že ten lineární park je vlastně mnohem lepší než velký park, protože když máte velký park, Lužánky, krásný park, ale v podstatě tam v noci tak nikdo moc nechodí, a, a můžete tam chodit dokola, ale když máte lineární park, tak prostě půjdete několik kilometrů po jedné straně a na zpátek se vrátíte po druhé, nebo tam pojedete na kolečkových bruslích nebo na kole, takže to si myslím, bude zásadní změna, která se ve městě projeví, protože město Brno řeky má, ale vůbec je nepoužívá. Pojďme na tomhle projektu ukázat, jak lidé mají možnost se vlastně zapojovat do těch projektů, protože ten projekt musí někde vzniknout, někde je nějaká myšlenka, jak to bylo například u tohoto projektu. Přišel nějaký impuls, že lidé řekli: "Podívejte se v Praze, jak ta náplavka funguje, pojďme něco podobného udělat v Brně." A nebo to bylo čistě spojeno právě s těmi záplavami, aby se to upravilo. Ona to byla trochu kombinace, protože v Brně jsme vlastně dlouho nic nedělali, právě protože jsme ty povinně tady neměli. A tím impulzem proto byla soutěž. Protože na ty první dvě etapy, které se v současnosti staví, to je sedmička osmička, to znamená tam u výstaviště a na poříčí, tak byla vypsána velká soutěž. A soutěž je vždycky za že byla otevřená, to znamená, do ní se mohl přihlásit kdokoliv, kdo splnil kvalifikační předpoklady. a u těch soutěží často bývá to, že předtím, než se ta soutěž vypíše, tak je vlastně participace, kde Brňanům nebo prostě občanům je představeno zadání té soutěže. Oni to na to může komentovat. Tohle se nám líbí, tohle se nám nelíbí, něco bychom přidali. A není to tak, že by se všechny ty podněty zapracovaly, ale část těch podnetů, které dávají smysl, jsou do té soutěž zapracované a to, tohle bylo taky součástí. Byla to velká soutěž, dopadla výborně, uh, jenom, že tam vznikne náplavka, ale prostě mělo to dopad i tady na tohle. Například uh, se debatuje, jestli cyklostezka má být blíž k vodě, nebo jestli propěší, jestli mají být oddělení, nebo jestli cyklostezka by měla jít vždycky pod mosty nebo nad mosty, Takže tyhle všechny věci byly už při tom, uh, debatovány, takže to byla taková kombinace. Ne straně, to bylo vlastně, že jsme to museli udělat, ty protipovňovky, ale na druhou stranu město se rozhodlo, že na to uspořádá velkou soutěž. Jak se dá vybrat ten nejlepší nápad? Protože tohle je upřímně věc, kterou vám vůbec nezávidím, protože jsem taky byl aktivní na obci a vím, jak je to těžké, když se má domluvit 800 lidí, ne na to už 10 000 lidí. Jak se vybírá opravdu to, co dává smysl, co dává třeba menší smysl. Jak je to třeba pro vás osobně těžké? Na, naučí se s tím člověk žít, když už dělá 20. projekt, nebo je to pořád adrenalin, aby všem vyšel aspoň trošku v tříc? No, pokud to mám vzít osobně, tak pro mě to rozhodování složité není. A já si myslím, že je na tom postaveno jako ty roky. Uh, protože přece jenom už za sebou jako architekt mám jako hodně let vlastně rozhodování. Já si vzpomínám, jako když jsem začínající architekt, že třeba se strašně dlouho řešil i nějaké, nějaké, detaily. Nemohl jsem se rozhodnout a prostě jsem se v noci budil a přemýšlel, jak dál. Ale já myslím, že časem vlastně, uh, člověk se naučí rozhodovat. A pokud je například u těch soutěží, tak je to vlastně promyšlené, protože tam porota. Ta porota má vždycky lichý počet lidí, a jsou tam zastoupeni odborníci většinou, jedno, třeba když je jich 11, tak je tam šest odborníků, vlastně nezávislých, pět závislých, to jsou zástupci města nebo investora a to rozhodnutí trvá dva dny. Takže tam je už je to vlastně nějaký proces, který je jako zaběhaný, musím říct, že ty poroty to vedou velice jako vážně, protože ono na první pohled vypadá jako tak něco tady rozhodujeme, ale pak je z toho ten obrovský projekt hmm. třeba. A vždycky se snažíme, aby ta porota se rozhodla co nejvíc, aby všichni vlastně s tím souhlasili. Ono se toho nedá jako dosáhnout, to je to složitý. Takže u to u těch soutěží, myslím, že ten proces je propracovaný a naše kancelář pro město organizuje ty soutěže a my vlastně i ty poroce vybíráme už tady s tím. Máme takovou velkou knihu poroců a už vlastně ta kombinace toho, abychom se dohodli, ten výsledek byl co nejlepší. Pokud jde o rozhodování u jiných věcí, to už je složitější v tom státě sektoru, protože velice často je to na tu nejnižší cenu. Jo, takže vy vypíšete výběrové řízení a na tom výběrové řízení vyhraje ten s tou nejnižší cenou, což samozřejmě nebývá nejlepší, takže teď už se občas město snaží, aby mezi těmi hodnotícími, hodnotícími, kritérii nebyla jenom cena, ale byla kvalifikace, případně přístup k tomu projektu, aby to skutečně nebylo založené jenom na té nejnižší ceně. Určitě to bude projekt od projektu, ale jak dlouho může trvat, třeba nějak když to zprůměrujeme, od toho zadání nebo té první myšlenky, že se bude něco dělat, až po to, že doopravdy přijdete a řeknete přátelé, tak dneska už můžeme otevřít to, co jsme před x lety začali. Vím, že to je strašně individuální, ale pojďme, pojďme najít nějaké bariéry. Já tu otázku trochu jako otočím, protože uh... Spousta lidí si o architektěch myslí, že je to strašně kreativní práce a vlastně i když ten student studuje architekturu, uh, tak se učí, jak navrhovat domy, města. Ale pak v té vlastní profesi ta tvořivá část je velice malá část, třeba 5, 10, 15 mm -hmm. A to všechno ostatní je vlastně zařizování, aby se ten projekt, aby se, aby se dokázal udělat. No a v České republice ještě jsme na tom velice špatně a proto jsme vlastně měli ten stavební zákon, že prosazení nějakého projektu zabere obrovské množství úsilí a ta tvořivá část, ten vlastní nápad, a vlastně už jenom menší, menší části tady toho a součástí profese architekta, to, to manažování a prosazování je úplně na stejné úrovni jako ten vlastní, ta, ta, ta idea, prostě to, to tvoření. Takže člověk, nebo ten architekt se to naučí, obrní se a prostě si uvědomí, že to tak funguje a nená se nic dělat. A pokud ten projekt se prosadí, tak si nená nic dělat a musí do toho investovat. A někdy to trvá v České republice prostě 10-15 let, takže máte to vaše dítě. Ten projekt se stane vaším dítětem. A vlastně za něho bojíte až do poslední, do poslední minuty. Takže to trvá to velice dlouho. Naštěstí většinou člověk těch projektů má několik v různých fázích, takže to není, že by měl jeden projekt za deset let, ale třeba na každý rok vyjde jeden, dva projekty, které dokončí. Máme v Evropě nějakou inspiraci, i nějaká země, kde si řeknete Švýcarsko, Německo, Francie, kdokoliv, kdo má jasnější nebo třeba jednodušší stavební zákon. Nebo pochválíte ten náš? Já vím, že jste říkal, že se mění teďka, ale na to taky slýchávám různé myšlenky, různé názory. No, určitě nepochválím ten náš, jako, <laughs> v žádném případě. Jako. Ten je opravdu strašný. Tam se vždycky stalo, že se udělá jako novela stavního zákona, tak se vždycky řeklo, a teď to bude jednodušší. A když se na to podíváte, tak se vždycky prodloužila ta, ta délka toho polovecího procesu. Takže určitě to nebudeme my. Já si myslím, že většina, drtě a většina jako těch zemí v Evropě mají lepší stavní zákon. A nemůžeme se podívat prostě do Holandska, Rakouska, všude okolo, kde jim to jde rychleji. Já myslím, že ta byrokracie tak je, a to nejen u nás, všude prostě ten stavní zákon se zesložituje, zesložituje. až nastane taková kritická situace, že se si nedá nic dělat a přepíše se. A my jsme zrovna v této chvíli, přepsali jsme ho, já teda nejsem si jistý, jestli to bude lepší, ale dospěli jsme do té kritické chvíli, že už se prostě říkalo, že dál to nejde, že všechno trvá tak dlouho a ona nakonec se to promítá do peněz, protože pak když si chcete koupit ten byt, tak samozřejmě to dlouhé čekání a všechny ty procesy toto promítnou. Takže tam nejde jenom o to, že to trvá dlouho, ale že tím pádem se všechno strašně prodražuje. Co by se mohlo zlepšit? Co z toho stavebního zákona do budoucna jde udělat ve vašich očích líp, jednodušeji, aby se stavilo? Protože jestliže se v předvolebních, předvolebních debatách řešilo, že my jako Češi hledáme 40 tisíc bytů ročně, ale postaví se 10 tisíc, tak je to problém. No, já myslím, že ta hlavní myšlenka byla jedno razítko. Protože teď, když vyřizujete, vyřizujete projekt, tak můžete jako mít třeba 60 razítek. A každé to razítko musíte uh, samostatně získávat. Uh, já mám zkušenosti z zahraničí, že přijďte na stavební úřad, tam donesete ty dokumenty. A to kolečko už tam vlastně na tom stavní úřadě běží samostatně a skutečně na závěr dostanete ten projekt a buď je schválený nebo není a tady jako vlastně ty všechny razítka jsou vyřešeny. to bylo to, to hlavní, že se mm -hmm. říkalo, že se prostě zavede jedno povolení, které tohle všechno uh, pokryje a to by teda strašně pomohlo. Protože ono se může stát, že jak ty ražitka zhaníte, tak některý, který už máte, tak pak je neplatný, takže se to jako vrací dohromady. A už na to potřebujete dokonce jako odborníka. To už by mohla být jako profese toho, který uh, ty úřady obchází a zhání. Já to třeba znám, v New Yorku je taková profese, tomu se říká expediter, jakože to expedituje, že to rychlejší. A to je skutečně profese, protože New York je taky velice složitý z toho důvodu, který už zařídí jenom všechny ty razítka. Takže to by bylo obrovská, obrovský pokrok, kdyby skutečně tam bylo jedno razítko, nebo třeba dvě, nemusí být jen, úplně jedno, tím by se to hodně zjednodušilo. Pojďme zpátky do Brna. Který z projektů v Brně vám dělá radost? No, um, já si myslím, že Brno se jako zásadně změnilo veřejný prostor v architektuře jsou vždycky takové vlny, jako čím se ta architektura zabývá. Jednou jsou to domy, jednou jsou to jako plánování měst. A bylo to takové období, kdy se skutečně architekti zaměřili na veřejné prostory, prostranství. Protože, když to vezmete, tak ta ulice, náměstí, parky jsou jako důležitější než do, domy, než to přeřeno. Proto. Takže to se jako v Brně opravdu změnilo. Za těch posledních 15-20 let ty veřejné prostory v centru, jako už to nejsou ostrůvky, ale je to jako propojené. Takže to si myslím, jako město udělalo obrovský pokrok v tomhle a, a patříme jako k nejlepším, jenom jeden z nejlepších. A teď si myslím, že bychom měli udělat jako další krok. A, a je to, a kromě těch, těch, těch řek, jsou jako dvě věci, které by tomu městu strašně prospěly. První je, že na tom jeho východním segmentu, hned vedle historického centra, máme všechny ty továrny, bývalý brownfieldy, které se jako už nevyužívají. No, prostě jsou to továrny a teď co s nimi. A my máme strašnou příležitost, aby se to změnilo. Protože jako, když mluvíte s lidmi ve městě, tak všichni říká, ano, měli by se stavět byty, měli bychom stavět, ale ne u nás. A ty brownfieldy, tam je ta příležitost, tam jako nikdo není to, za prvé to nikomu nevadí, a za druhé to kousek od historického centra. Ty brownfieldy nejsou někde daleko, takže to je obrovská příležitost, aby se tahle část města proměnila a všichni ti lidé, kteří tady ve městě chtějí bydlet, a v České republice jsou dvě města, Praha a Brno, kde lidi chtějí bydlet kvůli pracovním příležitostem, volnému času a tak dále. Takže to je obrovská příležitost a to by se mohlo do těch 10-15 let změnit někde už ty kroky běží, třeba zbrojovka už je poměrně rozjetá. No a my bychom chtěli, vlastně to už není ani Brownfield, tak i Greenfield, jako, a kdyby se podařilo to, dřív se tomu říkalo Jižní centrum, pak Jižní čtvrť a, nebo Jižní město a my tomu říkáme Nová čtrnitá. A hned vlastně historicky jáda pod stávajícím nádražím, kde to není ani Brownfield, ale je to vlastně, tam máme ty louky a to je ten, ta obrovská příležitost tam by se dalo postavit vlastně moderní bydlení, a moderní pracovní příležitosti. Takže to je, je ta velká příležitost pro město a s tím souvisí i to nové nádraží, protože v Brně nikdy nebudeme mít pořádné letiště. Jo, to prostě uh, si myslím, že ta, ta budoucnost se dá předvídat, ale myslím, si, si prostě od Brna se nikam moc lítat nebude. Ale máme výhodu, že máme kousek do Vídně a kousek do Prahy. A pokud tam bude rychlé spojení, ať už automobilové nebo vlakové, tak to město Brno bude na mapě světa. Takže pokud postavíme nové nádraží, nebo když ho postavíme, protože já pevně věřím, že ho postavíme, tak to bude mít prostě do Prahy za 55 minut, mm -hmm. do Vídně ještě rychleji. A tím pádem, když si vezmete, jak daleko jedete na letiště, tam budeme za chvíli a, a budeme na mapě Evropy, což pro město, jako je Brno, kde máme studentské město, město vědy, zdravotnictví je potřeba. Takže to jsou ty dvě věci, brownfieldy a nové nádraží. Pojďme prosím u toho nového nádraží zopakovat ty hlavní problémy. Protože podle mě už se to táhne v dobrém slova smyslu tak dlouho, že už lidi trošku ztrácí ten přehled, proč je to tak, jaká je aktuální situace. To znamená, proč v současné době ještě nádraží není, jaké jsou tam ty stopky předtím, aby se začalo přebudovávat nebo rekonstruovat. Nebo rekonstruovat. No my už v Brně to nádraží vlastně přesunujeme nebo dáváme do nové polej 100 let. A jako několikrát už jsme k tomu byli jako blízko. Jo. Ale pak byla velká hospodářská krize v roku 29, pak byla druhá světová válka, pak byl prostě rok 68. Takže vždycky do toho něco přišlo, když jsme se jako blížili, že už to vypadalo, že to bude. Protože ve všech územních plánech, to chci říct, to nádraží bylo, vlastně hmm. u řeky, a všichni hlavní architekty v historii taky vlastně podporovali uh, to nádraží u řeky. Takže to není jako žádná novinka a vždycky do toho jako něco vyšlo. Problém je v tom, že to nádraží od začátku bylo špatně založené. Prostě vlastně to byla jedna z prvních tratí na světě, jako to byla vlastně to Brno bylo vepředu, předběhlo dobu, ale bohužel uh, ta pozice z různých důvodů vlastně nebyla dobrá. Na jedné straně byla dobrá, že byla vlastně hned u města, ale tím, že železnice vždycky tvoří bariéru, ona se moc nedá přejít, ona mm -hmm. se dá podejít nebo nadejít, a vytvořila nám tu bariéru hned u centra města. Takže jsme se strašně dlouho rozhodovali, vždycky nám do toho něco přišlo. Už jsme byli jako parkrát skutečně blízko k tomu, že se přesune. A, a, takže ta otázka, jako jestli má být u řeky nebo nemá, vždycky byla, že má být, nemá zůstat tam, kde je. Vždycky byla, že se má přesunout, jenom jsme se k tomu nějak nedostali. A my říkáme, že to je možná výhoda, protože teď už bude stavěné na ty rychlé vlaky, no takže které... Kdo si počká, ten se dočká, říkáte. No doufajme, no. První vlak by měl před v roce 1934, jako s tím se počítá. A za druhé, když se to nádrží posune, tak se odpuntuje vlastně ta nová čtvrť, která tam není. A my jsme si vždycky říkali, co by se stalo, kdyby se třeba postavila v 70. letech. Tak asi by to byla čtvrt která by nám tolik nevyhovovala, nebo nějaké v od té doby ten urbanismus a přístup k městu se hodně změnil. Takže si myslíme, že nakonec to bude ve výsledku lepší pro, pro, to město, že tam bude mnohem zajímavější, mnohem jako přímější čtvrt, než která by vznikla třeba před 20 nebo 30 lety. Jaké můžou být následující kroky? Vy jste řekl 34, to znamená, tam už jsou nějaké konkrétní myšlenky, konkrétní vize. Jak je to teď? Co nás může čekat v dalších letech? Byla velká soutěž na nádraží, která skončila loni. Teď se začne, začíná pracovat na tom projektu. A abyste ještě viděli, abych to, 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 vlastní nádraží jako dopravně je navržené. Ten most, a kolik tam bude kolejí, a jak bude široký, on je nad zemí 7 metrů, takže to je navržené. Ta soutěž byla o tom, Uh, jak to nádraží má být zastřešené, kudy se tam bude vstupovat, kde bude parkoviště, kdo bude autobusy a co bude před nádražím a za nádražím. Aby si představil, před nádražím a za nádražím mají být takové dva Václaváky. To jsou opravdu velké prostory, které vlastně ve městě Brně zatím nemáme, takže to by byla součástí. Na tom musí pracovat na projektu. Město Brno samozřejmě se stará o to, co bude před a za nádražím. Ale tohle celé vlastně odšpuntovalo, ne tahle soutěž, ale to rozhodnutí i tu novou čtvrť. Takže ta, tam už poměrně se už teď se tam vlastně staví a je tam hodně rozjetých projektů. E, to nádraží, to, vlastně vlakové, se má začít stavit v roce 28, první vlaky v roce 34, ale současně má začít vyrůstat ta čtvrt, která roste. Aby buď to nádraží nestálo samostatně v polích, anebo aby tam zase nebyly prostě domy bez toho nádraží. Takže a už je to všechno jako dobře rozjeté, a pokud nám zase do toho něco nepadne, něco, co nemůžeme očekávat, tak si myslím, že tentokrát se nám to podaří. Pro vás musí být náročné tu současnou podobu města, která už prostě stojí, která už prostě mm. je, předělávat. Protože dalším tématem je doprava. Vy máte rád dopravu, máte rád moderní, moderní způsoby dopravy, ale. Jak to jde v současné chvíli změnit, když už ty silnice prostě jsou? No, já konkrétně nevím, co se stane, ale něco se stát musí. Hmm. A prostě takhle to dát nejde. I kdybychom ty silnice udělali jako větší, širší, tak, tak se zase naplní. To znamená, já si myslím, ne u nás, jako v Brně nebo v České republice, dojde k určitému zvratu. Něco se změní, ať už to budou Automatická auta, nebo nebudeme tolik jezdit. Něco se prostě stane, protože tak, jak to pokračuje, to není udržitelné. No, prostě to město není stavěné na ty auta, ale třeba americká města, která byla stavěna na ty auta, tak to stejně nestačí. Například? Los Angeles. Mm -hmm. jako, já nevím, jestli jste byl Los Angeles. Ještě ne. Tam mají jako, to je město protkané dálnicemi a přestože ta dálnice má třeba 12 pruhů, tak nestačí. Mm -hmm. jo, a ta dálnice se rozšíří o další pruh a, a stačí to na pár let a se naplní. Takže ta cesta není, že budeme rozšířovat prostě a stavět další a další silnice. Nějaké, něco se změní, já myslím, že určitě se změní, protože vždycky, když bylo něco neudržitelné, tak se to změnilo. takže dojde k nějaké změně, možná to budou automatická auta, možná to bude skutečně, že budeme víc jako home office, nebo budeme žít to 15-minutové město. Nejsem si, nevím, co to bude, ale myslím si, že prostě za 15-20 let to bude úplně něco jiného. A Mám to postavené i na tom, když se podíváte na zpátek 20-30 let, tak jsme takověc netušili, jak to bude vypadat. Hmm. A když se podíváte 30 let, tak jsme netušili, že všechny továrny tady nebudou v Brně, neviděli jsme, že rodiny budou mít dvě, tři auta, to by nás tenkrát nenapadlo. Takže tě, budoucnost se strašně těžce předvídá, ale tady předvídám, že dojde k nějaké zásadní změně, protože takhle dál už to jako moc nejde může se stát, že by do města do budoucna mohl jenom někdo, že se třeba označí auta, která buď budou jenom na elektro, nebo budou mít SPZ jenom brněnskou, nebo nějaký způsob selekce. Je tohle možnost, nebo... Ta možnost existuje, některé města na západě to mají, že třeba státní poznávací značka, jeden den je sudý, končí se na sude číslo, jeden je na liché. A to je jenom takové částečně, částečně, Částečné řešení, nevím, jestli to je řešení, ale jako cesty se hledají, jako spoustu cest nebo uh, jiné druhy dopravy. Uh, třeba v Brně máme jako výbornou hromadnou dopravu, takže tam už hmm. se toho jako moc udělat nedá. Pokud bychom nechtěli jít metro samozřejmě, což u mě z měřítka jako. Není nemožné, ale není to obvyklé. Metro by třeba v městu pomohlo. A říkám, to nevíme. Třeba... Jak moc je to reálné? Protože za mě by to Brno určitě potřebovalo. A teď nevím z praxe, z vaší praxe, jestli vůbec je to proveditelné, jestli je to zase o penězích, jestli je to o nějakém podloží, protože několik pater uh, jsou přece jenom tunely pod Brnem. Takže... Jsou města v Evropě, uh, třeba Bilbao mě napadá, takového měřítka, které uh, metro mají. Jsou to teda bohatší města. Kdo ví, co bude s Brnem? Třeba budeme bohaté město časem, nebo my se už jsme, ale ještě bohatší? Vnitřně už je bohaté. Myslím si, že určitě dojde k tomu, že bude vlastně jedna linka podzemní dopravy. Nevíme, jestli to bude metro, podzemní tramvaj nebo vlak. Mm -hmm. to, to si myslím reálné. Ja, kdybyste se mě ptal před pěti lety, tak by si říkal, že ne. Mm -hmm. Prostě to severu, on se jmenuje kolevý diametr, tak ten bude existovat. Máme už studie? Je už, má to už nějakou hrubou podobu? No, naše kancelář vlastně vypsala tu studii, nejsme s pracovatelem a na té se pracuje a právě se zkoumá za ta forma, jestli to bude podzemní tramvaj, podzemní vlak, bude vlak, který zí podzemí, anebo metro, to jsou tři, takže se vlastně analyzuje, která tahle z těch je nejvhodnější a druhé se analyzuje, kde přesně by to mělo mít, kde by měly být zastávky a jestli bude jedna nebo dvě. Jestli prostě pojede jedna z Králové a Řečkovic a druhá z Bystrce nebo jenom z toho královopole. pole. Takže to, na tom se pracuje, výsledky bychom měli mít tento rok, ale to je jenom vlastně první krok, ale je strašně důležitý, protože u těchto projektů státních a městských a krajských musíte prokázat tu proveditelnost a ta proveditelnost se počítá na tom, že musíte prokázat, že ušetříte tím cestujícím čas. A když jim ušetříte čas, tak se to dá vlastně finančně zhodnotit a na základě toho se vlastně hodnotí jakási ziskovost, a to není ziskovost, ve smyslu ušetřených peněz. A já si myslím, že to určitě vyjde, ale právě u to se posuzuje, který z těch tří forem je ta nejvhodnější. Takže Brno bude mít podzemní trasu, možná to bude metro jednu, možná dvě, ale kdo ví, třeba za 20-30 let těch linek bude víc. Jo. Třeba se k tomu metru přidá rovnou Elon Musk a vedle mm -hmm. toho budeme ještě jezdit autem. No to uvidíme. <laughs> Jste fanda uh, tady toho projektu, uh, kdy Elon Musk zkouší už podle té, uh, v, nebo v té trati uh, vložit ty magnety, aby doopravdy už ta rychlost byla okolo snad 300, 320 km za hodinu, nebo pořád to ještě vidíte jako sci-fi toho v vozovkách bláznivého miliardáře, který to zkouší uh, jinou cestou. No je to teda ta budoucnost, která se nedá předvídat. Bylo by to velice zajímavé, protože pak bychom nepotřebovali ty rychlovlaky. Že by to vlastně změnilo úplně ten koncept. A Jestli by se nás to týkalo přímo toho vnitřního města, si nesem jistý, to už asi na ty další vzdálenosti. Mm -hmm. Ale celkově já jsem jeho fanoušek, protože to, co on dělá, je výjimečné. A tak, jak prostě byl považovaný před těmi 20 lety za blázná, ale prokázal, že ty věci dokáže dotáhnout, jako například jako SpaceX. SpaceX. Mm -hmm. Výsledky. Má výsledky, <laughs> má výsledky, no. Co vás na něm fascinuje? Proč ho obdivujete? Jaká z těch jeho třeba vlastností? No to, že za prvé, že věří vlastně tu vědu a v pokrok. A za druhé, že si vzal... Jako dejme si třeba SpaceX, jo, že, že může a, soukromá firma letat do vesmíru nebo dokonce vlastně se dostat na Mars, což třeba se mu podaří, a dokáže najít cestu, aby se to uskutečnilo. Stejně tak jako Tesla byly jiný automobilky nebo firmy, které se snažily snažil udělat elektrický auto, on byl ten, který to dotáhl to do toho konce. že určitě nějak ten jeho tah na bramku že se ne, ne, jako nenechá odradit a dokáže, dokáže to prosadit. Když bychom se ještě podívali na tu Ameriku, tak hmm. uh, jsou američani podnikavější než my Češi, protože vy jste měl krásnou možnost v Americe žít, nacítit si tu mentalitu. Je to o tom, že tam žije jenom víc lidí, takže je tam vyšší procento lidí, kteří jsou kreativní jako Elon, anebo je to opravdu o něčem jiném, nebo je to tam větší závod o ty peníze, senzace, podnikání. No, je tady zásadní rozdíl mezi jako Evropou a Amerikou a to je v tom, že v Americe drtivá většina lidí si myslí, že může uspět v životě. Nejsou to jenom peníze, ale prostě uh, mají ten svůj nějaký sen, ať už je to cokoliv, a oni v to jako plně věří. A já nevím, uklizečka jo, nebo já nevím, prodavač v obchodě mají ten svůj sen a věří, že se jim to podaří uskutečnit. Samozřejmě, že to asi není reálné. A, ale mají ten přístup, ten mentální přístup. To si myslím, my tady nemáme. Nebo máme, ale je to jako malá část té společnosti, zatímco v Americe většinová. A to má strašný vliv na to, jak ti lidé vlastně k tomu životě přistupují. No. To znamená, že část vašeho DNA je trošku americká. Protože vy jste si po škole řekl, že uděláte, a teď to, tohle, no tak deduku, a myslím to trošku s nadsázkou, ale díru do světa tím, že půjdete k tomu nejlepšímu nebo k těm nejlepším, od nich se budete učit a potom děj se vůle boží. No já jsem vyrostl tady, takže jsem si nemyslel, že udělám díru do světa, ale co jsem chtěl, proč jsem vlastně odletěl do New Yorku v roce 90, protože jsem chtěl navrhnout mrakodrap. A já jsem viděl, že tady, jako v České republice, mrakodrapy nebudou, ani je tady vlastně nemáme zatím, protože mrakodrap teďka oficiálně má 150 metrů, takový v České republice není. A bude? A no, vidím v Ostravě, tam plánuje jeden mrakodrap, <laughs> <laughs> jestli ho postaví. Ten je mě, to asi 100, 170 metrů. Ještě, ještě, bych chtěl jako, jako takový příběh mám, myslím, jak to, k té, jako té Americe, jako tomu vnímání toho, že každý má tu šanci jako uspět. Moji děti tam chodili do základní školy a vždycky protože to v Kalifornii, tak v pondělí ráno měli setkání před školou. A byla tam nějaká herečka, prostě, která se proslavila a měla bývalá absolventka, měla projev k těm dětem a říkala jim mimo jiné, že tam vidí prostě budoucího prezidenta nebo prezidentku Spojených států. Já myslím, tady, kdyby to někdo jako řekl, tak všichni by to považovali za jako velký vtip, ale tam to bylo, že ty děti byly jako nadšení a skutečně jako tleskali, protože jim to líbilo. A to je ten přístup. Jo. Je motivace, vnitřní motivace, něco podle čeho si vybíráte lidi do týmu? Protože já si pamatuju, že vy jste nastupoval v roce 2016, kde já jsem v televizi končil. Hmm. Takže my jsme se tam takhle v na těch briefingzích vyměnili. A tehdy vy jste byl jediný v kanceláři. To znamená, dneska vás už je kolem 50, a aby ten tým byl soudržný, aby fungoval, aby měl to srdce, tak uh, musíte mít ty správné lidi. Podle čeho vybíráte? Je to ta motivace. Tak prvním předpokladem je kvalifikace, ale u nás je to zařízené tak, že uh, musíte být dvě, dva pohovory. Já jsem nejprve byl u, u obou, ale teď jsem až u toho druhého. Takže u toho prvního vlastně je pohovor, kvalifikace, všechno a tak dále. A druhý pohovor je v tom, že u toho jsem já. Samozřejmě posuzím kvalifikaci, ale už je to vlastně nějaký předvíbě a ten druhý předví, ten druhý pohovor je o tom, aby ten člověk zapadl do kolektivu. Já jsem totiž zjistil, protože už těch pohovorů s obou druhou stran mám spoustu, že když jsem jako o někom měl jako špatný pocit, tak to nikdy nefungovalo. Že cílem je to, aby prostě ten nový kolega nebo kolegyně, aby zapadli, to znamená, není to na ta kvalifikace, ale aby, měli zájem o tu práci, aby do toho chtěli vložit srdce, aby si časem nestěžovali, že máme tabulkové platy, aby nechtěli prostě odcházet ve dvě odpoledne z práce, aby chtěli spolupracovat. Takže na tom to je velice důležité a myslím, že se nám to daří. My jsme se v úvodu bavili o tom, že lidé mají možnost se zapojit do toho, co bude, minimálně těmi názory, a ty se potom hodnotí. Mně se strašně líbilo, že vy dokonce děláte jednou za nějaký čas procházky s architektem. Dělali jsme jednou za měsíc, ten COVID nám to uh, docela rozhodil, takže těch procházek jsme měli jako desítky, třeba 50-60 jsme jich měli. A ta myšlenka je, že ono se to jmenuje Procházky s městským architektem ale ta procházka není se mnou. Já jenom uvedu a pak je tam vždycky ten architekt nebo architektka, autor, autorka toho projektu a ti ho se mi představí. A nemusí to být jenom dům, může to být prostě veřejný prostor, náměstí. A cílem teda je, jako není vlastně jenom zábava, cílem je propagovat kvalitní brněnskou architekturu. Její propagací, jako doufáme, že i ta další architektura, bude vznikat, bude kvalitní. A to není to ta procházka, z toho samozřejmě nějaký záznam, Facebook, web a tak dále, takže máme poměrně velkou a uh, už archiv tady toho. Mm -hmm. Kde přesně? A... Pojďme, pojďme, lidi nalákat, aby sledovali novinky a zajímavosti. No, no máme web kambrno.cz a jsme samozřejmě velice aktivní na Facebooku, Instagramu a na Facebooku máme přes 20 tisíc jako sledovatelů. Ale ještě k těm, k těm procházkám, jako byly třeba, když přišlo 200 lidí. Jo? Mm -hmm. Takže mm -hmm. jako někdy naopak ta kapacita nestačí. Máme megafon, třeba nás bylo slyšet. A <laughs> <Deštík. laughs> střídáme to. Takže už se nám to pomůže zase začíná rozjíždět teďka po covidu. Chvilku to bude, než zase jako se rozjedeme jednou za měsíc, ale to byla jako tradiční. A já si myslím, že v Brně je ještě spoustu. A příležitostí a představit tu současnou architekturu. My jako se nevracíme, myslím jenom jednou, dvakrát bylo, že už třeba ten architekt nežil. Třeba jsme byli v Janáčkové divadle, mm -hmm. a kde um, už pan Platek nebyl, byl tam jeho syn a, a pan Ruler, ale třeba bychom udělali teďka novou. Po rekonstrukci tak tam bude architekt Hruša, který se na tom podílil. Takže v Brně je ještě spousta příležitostí právě pro bagace tady té uh, současné kvalitní architektury. Pane Sedláčku, díky moc za dnešek, díky, že jste si udělal čas na Inspiro. Velice zajímavý rozhovor, doufám, že jsme i lidem dali ochutnat aktuální situaci v Brně a zároveň jsme je nasměrovali tam, kde najdou další a další informace. Díky moc. Děkuji za pozvání.